おい、荷車の中を調べろや。Ahoj, já jsem Stan Biller a tohle je pravidelný nedělní pořad Všichni tady umřeme. Dneska spolu umřeme v Brně a s brněnskou politikou. Nicméně na závěr, a to vydržte, se podíváme na jednu krásnou brněnskou rekonstrukci. Oj, nikdo má na koho širábilo je! Zatímco v Praze se ODS ještě nepodařilo vytvořit vysněnou koalici na bázi organizovaného zločinu, v níž by se spojila ODS a ANO, v Brně už to máme dávno za sebou, a to včetně bonusů v podobě spolupráce s SPD. A zatímco v Praze se teprve handrkují, na příkladu Brna si můžeme ukázat, co naše hlavní město čeká. V Brně koalice ANO a ODS vznikla prakticky okamžitě a bezprostředně po volbách. To bylo hned na městské části Brno-Střed, což je v Brně největší městská část, velká zhruba jako Pardubice. A na brněnském magistrátu si po pár tanečcích konec padly do náruče ODS a největší ohrožení české demokracie, hrozba skoro větší než Vladimír Putin, jak tedy Babiše ODS před volbama rámovala. To ale bohužel vůbec není všechno. Stalo se zvykem, že ve městech a obcích připadá předsednictví takzvaného kontrolního výboru opozičním stranám. Kontrolní výbor má na starosti dohled, řeší usnesení rady a zastupitelstva, hlídá dodržování právních předpisů a tak podobně. Není určitě samospásný, ale aspoň něco. Předseda nebo předsedkyně kontrolního výboru je navíc v Brně uvolněným zastupitelem nebo zastupitelkou, to znamená, že za svou práci pobírá plat, v Brně to znamená něco přes 70 000 korun, takže se může práci věnovat na plný úvazek. Ostatní členové výboru jsou neuvolnění, to znamená, dělají to víceméně ve svém volném čase. Koalice, ODS a ANO si v Brně na magistrátu i na Brně Střed zvolila do kontrolního výboru politiky z SPD. Já to možná raději zopakuju. Brnu vládne ODS spolu s Babišovým ANO a kontroluje je Okamurova ultrapravicová SPD. To je jak z nějakého vtipu a ten vtip se jmenuje Brno. Přiznejme si, že Okamurová SPD opravdu není líhní géniu. Pokud projdete alespoň základní školou, umíte počítat alespoň na prstech jedné ruky, rozeznáte světlo a tmu, je velmi pravděpodobné, že neskončíte v SPD. Bavíme se o xenofobní, nacionalistické a ultrapravicové sebrance, kterou zde nenazývám fašistickou jen proto, abych nepřispíval k další inflaci tohoto pojmu. Takže jsem to udělal takto po vzoru Miloše Zemana. Pokud někdo, jako v tomto případě ODS, respektive koalice Spolu, tráví měsíce předvolební kampaně rámováním Andreje Babiše jako největšího ohrožení české demokracie, aby se s ním po volbách spojila do koalice v bezmála polovině českých okresních měst, pak tím ODS ukazuje, že je součástí tohoto ohrožení české demokracie. Tímhle totiž říká, že žádné ideje ani hodnoty neexistují, sliby jsou jen sliby, všechno je jedno a dávají tak zapravdu lidovým průpovídkám o tom, že politika je svinstvo a ti nahoře se vždycky spolu nějak domluví. A tohle všechno korunují domluvou z SPD. Šíření pocitu zmaru je skutečným ohrožením demokracie. To v Brně, ve městě prolezlém korupcí a rozkrádání města, jak ukázaly dvě poslední kauzy. Tou první byla kauza Stoka, do které bylo zapleteno především hnutí ANO. O té druhé se hovoří nyní, je spojená s přidělováním bytů a je do ní pro změnu zapletená především ODS. Koalici tak utvořili jakési dvě mafiánské větve brněnské politiky a do party si přivzali nácky v podobě vyhazovačů před dveřmi diskotéky. Láska ODS k městskému majetku je přitom dlouhodobá a nehynoucí.
V současnosti se hovoří nejen o přidělování bytů, ale také o bytech, které do svého vlastnictví získali příbuzní náměstka primátorky a předsedy brněnské ODS Roberta Kernla. Ale je toho mnohem více a trvá to mnohem déle. Jak zdokumentovali Seznam zprávy, Kernl s Pavlem Blažkem přes společnou akciovku Slide získali v nultých letech například městský dům na ulici Veveří. Abychom to měli úplně komplet, tak valné hromadě této společnosti tehdy předsedala dnešní primátorka Markéta Vaňková. O správu tohoto domu se pak Kernlovi s Blažkem stará další člen ODS, a to Miroslav Vaníček, který je současně uvolněným zastupitelem na oné inkriminované radnici Brně Střed, kde má, a to se budete divit, na starosti správu městského majetku. Je pak už asi úplně jasné, že se členům ODS velmi plete, co přesně je jejich a co je města, kdy v tom nejspíš nevidí moc velký rozdíl a vše je nejspíš jen otázkou času, pevné vůle, pracovitosti a trochy toho štěstíčka u privatizace. Je pak velmi osvěžující číst si třeba rozhovor s Markétou Vaňkovou z roku 2018, kdy poprvé kandidovala na primátorku a navážela se tehdy do projektu Housing First na ukončování bezdomovectví. Protože, jak tehdy řekla, bydlení by podle ní mělo být především otázkou zásluh a mělo by zde být především pro pracovité a slušné lidi, asi jako je ona, Kernl a Blažek a další straníci a příbuzní z ODS, kteří si z Brna udělali takovou svou realitku. Ta aktuální kauza, abychom se k ní trošku vrátili, se tedy týká přidělování městských bytů na radnici Brno Střed, kdy přednost dostávali v pořadnících buď členové ODS nebo různě jejich přátelé, známí a příbuzní. Na to upozorňovala tehdejší předsedkyně kontrolního výboru Monika Lukášová-Spilková z Pirátů. No a za to byla po zásluze potrestána a v novém zastupitelstvu už tedy zastupitelstvem nebyla zvolena do čela kontrolního výboru. Brno Střed totiž dalo přednost ostrým tuškám z SPD. Brno Střed pod vedením Mencla z ODS je vůbec skvělý projekt. Nově vytvořili uvolněnou pozici pro vítání občanků. Tuto trafiku dostala politička z ANO a za více než 70 000 měsíčně bude strašit nově narozené děti. Gratulujeme. No a Mencel a spol. Si tedy do čela kontrolního výboru zvolili z SPD Leoše Prokeše. A kdyby byl někdo náhodou na pochybách, co je tenhle člověk zač, může se podívat na jeho blog. Například ten z roku 2016 na serveru iDnes, který má headline Gay a lesba mi nevadí, ale buzerantská show ano. V blogu dále píše: homosexualita bývá úzce spojená s pedofilií. Homosexuální časopisy k pedofilii podněcují. Tito lidé roznáší i pohlavní choroby mezi nás ostatní a za to je máme ještě obdivovat. Tímhle si získal srdce zastupitelů ODS a ano, děkujeme. No a jelikož je to všechno extrémně propletené a všechno souvisí se vším, tak pokročíme o level výše. ANO a ODS tedy budou kontrolovat nesvéprávné postavičky z SPD. A to v Brně, kde ODS fakticky řídí a ovládá ministr spravedlnosti Pavel Blažek. V Brně, kde má své zázemí premiér vzývající slušnost a odpovědnost Petr Fiala. Instalace a legitimizace SPD v Brně a o Babišově ANO ani nemluvě by bez jejich souhlasu vůbec nebyla možná. Pokud se někdo diví dění v Praze, pak z Brna je právě jasné, jaké jsou skutečné priority a zájmy ODS. V Praze celou práci a situaci komplikuje pouze extrémní zájem médií, který v Brně prostě chyběl. No a afinitu Petra Fialy k SPD snadněji pochopíme, když si připomeneme jeho upřímné nadšení z vítězství ultrapravicové nové italské premiérky Meloni. Co se týče Pavla Blažka, tak bez něj by si tak zhruba 2/3
členů brněnské ODS nezvládlo zavázat ani tkaničky. Pavel Blažek na ně dává pozor pořád a to ostatně musí. Dává na ně pozor třeba i tím, že spolu s Markem Bendou vykostili zákon o whistleblowerech, a to tak, aby byl pokud možno co nejvíce komplikovaný a bezubý. Jinou Blažkovou a Bendovou kratochvílí je pak třeba snaha zachovat kontrolu nad státním zastupitelstvím. Aby vláda mohla kdykoliv odvolat nejvyššího státního zástupce a instalovat na jeho nebo její místo někoho nového a svého. Blažek se prostě musí extrémně starat, aby mu náhodou jeho kolegy z brněnské ODS všechny nezavřeli. A to hrozí prakticky pořád, jak ukazuje třeba Otakar Bradáč, který aktuálně sedí ve vazbě, současně je stále členem ODS a současně je stále zastupitelem na oné inkriminované radnici Brno-Střed. No a v minulosti třeba podnikal s Robertem Kernlem, ale takhle a tímto způsobem by se dalo pokračovat v Brně do nekonečna. A to všechno bude samozřejmě hrozit dál, protože Brno se pod vedením ODS a Markety Vaňkové s Kernlem rozhodně odmítá vzdát svého megalomanského plánu na postavení nové hokejové haly za neznámý počet miliard. Opakovaně se nepodařilo sehnat nikoho, kdo by chtěl tenhle dopředu ztrátový podnik provozovat. No a tak se Brno rozhodlo, že bude hokejovou halu provozovat samo. Naštěstí se nemusíme bát, naštěstí budou vše hlídat nejostřejší kluci z SPD, takže se nestratí ani jedna koruna. To asi stačí, pojďme se podívat na tu krásnou rekonstrukci Mendlova náměstí. Já jsem teď na Mendlově náměstí, což je takový brněnský přestupní uzel. Určitě to místo patří, nebo spíše patřilo k jedním nejošklivějším a z nejméně příjemným míst v Brně, takže rozhodně potřebovalo rekonstrukci. Ta rekonstrukce začala někdy na začátku léta minulého roku a v tuhle tu chvíli spěje ke svému závěru, takže se na to podíváme. A jsme tady. A co mě tady hlavně zajímá, jsou tyhle ty přístřešky, který vypadají moc pěkně jako houby, ale mají takovou jednu nepříjemnost a to, že nejsou jednak vůbec nějak kryty z boku, takže se nepočítá s tím, že by nedej bože na tomhletom prostranství mohl foukat studený vítr nebo snad pršet a u toho foukat, což by nikoho pod tím přístřeškem tím pádem neschovalo. A druhou věcí je, jak si můžete všimnout, že si pod nimi není vůbec na co sednout. Tady tím místem, byť to teď tak v sobotu odpoledne nevypadá, projdou každý den přes pracovní týden desítky tisíc lidí a ti se vlastně reálně jednak nemají před čím schovat a nemají si na co sednout a kde si odpočnout. A není ten důvod, proč tomu také není nějaký estetický a není to ani náhoda. Jedna z architektek společnosti Chybík a Krištof sdělila médiím, že tím důvodem, proč to vypadá tak, jak to vypadá, je, že v zadání bylo opakovaně zdůrazňováno, že přístřešky ani lavičky nemají umožňovat pobývání problematických osob. Já nevím, proč tady třeba není natažený ostnatý drát a neřvou tady sirény a neozývají se nějaký výbuchy a dělobuchy, které by odháněly těch 10 až 15 lidí, kteří by se tady mohli někde náhodou usídlit. Nevyužitá příležitost, třeba k tomu ještě dojde. Tak to je pro dnešek z Brna všechno, díky za pozornost. Nezapomeňte se prosím zapojit do právě probíhající kampaně na podporu Alarmu, protože jak víte, Maruna má pořád hlad. Já jsem si teda sedl na ten betonový rantel, protože už jsem byl příliš unaven. Kolem mě padá soumrak. Já tady sedím, je to extrémně nepříjemné. Cíl tedy splněn, je to místo extrémně nepříjemné. Jak pro problémové osoby, kam teda asi patřím i já, tak myslím si i pro kohokoliv dalšího. Okolo mě žádní bezdomovci nejsou. Nejspíš všichni umrzli. Město Brno může být tedy spokojeno, vše se povedlo. Chtěl bych jít pryč, ale nejde to. Můj zadek přimrzl k té betonové ploše. Škoda.